Země. Země? Země je země. Země je země. Je země. Školka země. Škola země. Klubíčko země. Země. Jsme společenství rodičů, průvodců a dětí. V roce 2009 jsme založili jednu z prvních lesních školek. V roce 2012 jednu z prvních komunitních škol v Čechách. Vytváříme zázemí a prostor pro děti a jejich celé rodiny, aby mohli zažívat každodenně přírodu ve všech jejich proměnách. Co je náš cíl? Vychovávat děti v přímém kontaktu s přírodou. Se zdrojem. Být v tom s nimi. Jako rodiče si přejeme zůstávat zodpovědní za výchovu a vzdělávání svých dětí. Společně prožíváme, učíme se a rosteme. Vyšlapáváme polozapomenutou cestu k rodině, ke společenství a k přírodě. Proč potřebujeme jurtu? Naším hlavním zázemím je sice les, ale potřebujeme celoročně využitelný, vytápěný prostor na hraní divadla, tancování, cvičení, meditaci, pečení chleba, hraní her, prostor jen tak se válet, nebo si číst pohádky. Jurta nám umožňuje nabídnout naše programy dalším školkám a školám v okolí a také rodinám s dětmi v domácím vzdělávání, ale hlavně, abychom mohli otevřít dveře a přijmout všechny děti, které se do naší kouzelné školy hlásí. Proč k tomu potřebujeme vás? Jurta u nás už sice stojí, ale stále ji splácíme. Za poslední rok jsme splatili 70 tisíc. V listopadu jsme uspořádali benefiční festival Země z tebe z nebe, který nám přinesl 45 tisíc. Zbývá splatit 120 tisíc korun. A k tomu potřebujeme vás. Pomůžete nám, prosím.